Ten proces trval zhruba asi 2,5 roku a musím říct, že na začátku byl nápad napsat pohádkovou knížku o dvouhlavém drakovi, kde jedna hlava hovoří česky a druhá slovensky, a vytvořit vlastně jakousi poctu ke stému výročí vzniku Československa formou knížky, formou pohádky. V průběhu, kdy už jsme tuhle tu pohádku začali psát, tak jsme si říkali, že bylo docela fajn, kdyby se tenhle ten příběh taky časem povedlo dostat na filmové plátno. A začali jsme knížku postupně brát jako jakýsi zkušební trenažér pro děti, abychom zjistili, co funguje, co nefunguje. Naštěstí tedy knížka hned po vydání oslovila děti natolik, že se z knížky stal bestseller a my jsme se v klidu a v pohodě mohli celý rok věnovat filmovému scénáři a přípravě filmové pohádky. Hrajem niečo, čo som ešte naozaj nehral. Myslím si, že to na mne aj dostatočne vidieť. Hrám skřeta, vlastne po slovensky škriatka a takého trošku zlého škriatka, ale snažím sa ho hrať tak, aby bol tým deťom trošku aj sympatický. Podračí slavnosti v den podzimní rovnodennosti přišla do království paní Zima podstatně dříve než v jiných letech. Adélka s Jankem nevynechali žádnou příležitost věnovat se zimním radovánkám společně se svými kamarády draky. Jaká může být princezna? Tak moje princezna je, měla by být krásná, tak to nevím, jestli splňuju, to je spíš na výběru pana režiséra a na maskérkách. Je chytrá, není to namyšlená princezna, je to taková ta pohodová a je obětavá, bych řekla, a věnuje se bylinkám, baví bylinky. Je to princ, který přirozeně by mal být raz králem, ale drží se při zemi. Takže je odvážný, nemá také tyto zábrany, ale je velmi taky zbrklý, taký chalán, který se do věcí púšťa po hlavě, rád se zalubí. Dračí, dračí, dračí svět, ukrojíme a to hned. Dračí, dračí jaskyně, odměna nás jistě nemine. Čo se týka tej bábky samotnej, tak na tejto tam má hlavné slovo, by som povedal, tam má to najviac vo filme. A tá sa pripravovala skoro rok, že ako je to naozaj veľmi kombinovaná vec s loutkohercom, asi 10 technikov, vlastne v podstate leteckých modelárov, ktorí ste museli učiť pol roka, obladali uši, oči, brady, grimasy, obočie, ako ruky, nohy, ako... Takže je to naozaj, bolo to náročné zladiť toto, keď on má dialog s malými deťmi, a ešte podiaľ beží klokan a tá babka musí s 10 modelármi vlastne s tými joystickmi robiť, tak to bolo niečo veľce, veľce zaujímavé, aj náročné, ale nás to bavilo, takže hlavne zaujímavé. Som vodca dračej tlupy, vždy sa mi zježia chlpy, chcem počuť hudbu skvelú, gen sa vo mne melú. Dračí hip, hip, hop, hou, tančím hop, hop, hip. Hej, dračí hip, hip, hop, hou, tančím hop, hip. No a samozrejme z kameramanského hľadiska to bol film komplikovaný v tom, že tento film je veľmi náročný na triky. Lebo musíme akceptovať isté požiadavky vizuálnych efektov na to, aby sa dali skombinovať živé zábery s tou 3D animáciou. A potom je tam velký drak, ta táta, který je 3D animovaný, a to nám nahovoril Vašek Postránecký s tím svým nádherným hlasem a úžasným herectvom. Je to herec, kterého v roky naozaj mám strašně rád, a aspoň se ten hlas, poprvé raz spolupracovali.
Pôvodne sa uvažovalo o tom, že vlastne veľká časť filmu sa odohráva v jaskyni. Že tá jaskyňa vlastne bude postavená v ateliéri. Potom našťastie teda všetko zle i na niečo dobré. Sme teda našli jaskyňu Šípka v Štramberku. No a tam som si mohol dovoliť veci, ktoré by som si v ateliéri nemohol dovoliť. No a bolo to zložité dostať sa fyzicky s vecami, nie myslím ako osoby, ale fyzicky tam dostať kameru, jazdu, svetla. No ale stálo to vlastne za to, lebo ten výsledok určite bude zaujímavý obrazovo. Jak jste se mohli opovážit? Tohle vás bude stát život, vy bíjní červy. To samozřejmě víme, pane draku, ale... Co jste to provedli s mým obilím? Kde jsou mé věci? Ne. A co to tady tak voní? Jestli mi dáte ochutnat trochu té dobroty, co tady tak voní, tak vás možná ani nesežeru. Ta je pro tebe, pane draku. Jen si posluš. No, pohádka je úžasná a ten úžasný nápad, že jedni hovoria slovensky, druhý česky, čiže to bude zrozumiteľné aj pre české deti, aj pre slovenské deti a takisto pre dospelých. Vzhledem tomu, že letos je to 100 let od vzniku Československa, tak si myslím, že je to docela fajn příležitost připomenout si tu sounáležitost obou národů, které k sobě mají velice blízko a které vlastně mají i podobnou řeč. Bohužel v poslední době se ta společná řeč maličko vzdaluje a zjišťujeme, že ta nejmladší generace dětí už třeba některým slovenským slovům a vůbec slovenštině nerozumí a bohužel i naopak. Tak proto jsme se rozhodli udělat tuhletu pohádku československy a vlastně díky tomu máme draka, který mluví česky i slovensky, má dvě hlavy. Ty hlavy se vzájemně škorpějí a ve finále spolu musí vycházet, protože mají jedno srdce. Já se přiznám, i když je to už hodně let, tak mě to velmi mrzelo, že jsme se jako stát rozdělili na dvě půlky. A tohle je taková příležitost se zase nějakým způsobem zblížit a vlastně si uvědomit, že jsme všichni taková jedna velká rodina, že v tom světě nebo minimálně v té Evropě by nám bylo lépe, kdyby nás bylo více. V každém případě je tam cítit i v tomto spojení toho štábu, jednoducho je tam cítit tu historii společnou. Ako my vieme na seba všetky tie veci, kladné, tie menej kladné, rozumieme si vo všetkých veciach a je to veľce inšpiratívne. Ako ja v podstate skoro vždy robím minimálne s československými štábmi, pretože dnes sa tie profesie naozaj fúzujú a vlastne dneska vyslovene len české filmy alebo len slovenské, tých je, by som povedal, menej ako takých tých československých, aj keď dáme tomu minoritné koprodukcie. Takže tá spolupráca si myslím bola fajn a to ľudia si rozumeli a pocítil som takúto vzájomnú inšpiráciu. Nemohl by ses trochu krotit? S takovou ten náš veliký pupek nikdy neschodíme. A čo chceš, aby sme boli drak anorektik? Ja sa na rozdiel od teba nebojím poriadne nažrať, vieš? Aspoň u té večeře by ses mohl chovat jako inteligent a ne jako pravěký netvor, který by chutí zblajzl i kdejakou princeznu. No prepáč, princeznu som nemal, ani nepamätám. To je vymyslené tak, že Karel hrá slovensky a ja česky. A takisto tí hlavní predstavitelia mladí, tak ona hovorí česky a on slovensky. A takisto kráľovské dvojice sú Češi a Slováci. A takisto draková hlava, jedna hlava hovorí slovensky a druhá česky. A jedna je vegetarián a druhá je mesožravec. A to je tiež krásne na tomto filme, že si niekedy nerozumejú, ale chcú si rozumieť a sú jedna bytosť. Takže to spojenie je tu stále prítomné vo všetkom, v tom scenári a aj v tejto rozprávočke. To, že sa to spojí aj cez projekty, akým je aj rozprávka, když draka bolí hlava, tak je fajn, pretože sme svedkami toho, že
Boli sme kedysi jeden štát, ale už malé deti slovensky nerozumejú a teda česky trocha viac, pretože u nás ešte prechádzajú české dabingy a hlavne filmy a pohádky v češtine, ktoré naše deti pozerajú. A preto som rada, že takéto niečo vzniklo, že sa to oživí a že dúfam, že sa nebudeme o 10 rokov v Čechách dorozumievať anglicky. Tadeáš, Juraji, rád ťa opäť vidím. Ja taky. Neboj sa, na brinzové halušky som nezabudol, viem, ako ich miluješ. Nezabudol, ale váriť som varila ja. Eliška, ráda ťa vidím. Aničko, ja tebe. Kráľovná Eliška, stále krajšie a krajšie. Ako to ty robíš? To víš, ženskému původu se v našem království vždycky dařilo. Ostatně, stejně jako u vás, tvá choť Anna, je toho zářným důkazem. Nejsem ten typ, který by měl tu trpělivost, co pan režisér Dušan Rapoš, aby strávil 24 hodin denně na place a věnoval se těm titěrnostem z herci, 10krát, někdy i 20krát se dělá klapka, aby byla opravdu precizní. Proto možná děláme spolu, já spíš jsem ten supervisor a snaží se dávat dohromady ty celky a všechny ty lidi a modlí se, aby některá z těch částeček toho velkého procesu neskolabovala, protože sami víte, že když se staví věž a jedna částečka vypadne prostě, tak z toho může být s proměnutím velký průšvih. Tady se to naštěstí nestalo, přálo nám počasí, když jsme točili hromadné scény s 500 komparzistů na Hrčavě nebo třeba i v parku na zámku v Karviné, tak jsme měli nádherné počasí. Samozřejmě stalo se, že i pršelo, ale zase pan režisér dokázal promptně přehodnotit program a využít tu scénu tak, že nakonec pohádce máme jednak krásné počasí, jednak i dešť, ale pozor, i nádherné zimní scény, které v pohádce, v opravdové pohádce nesmí chybět, takže opravdu jsme natáčeli na Štramberku i v jedné lesní oboře na Třinecku při minus 20 stupní, kdy doslova do písmene kamery zamrzaly. Zamrzaly nám i herci, sáňky, brusle, všechno, ale máme nádherné obrázky, které si troufnu říct, zatím žádné pohádce nebyly. Aspoň osobně si nepamatuju, že by princezna s princem bruslili na zamrzlém jezírku, eventuálně jezdili z kopce na sáňkách. Takže mám z toho radost a opravdu jsem hrozně zvědav, jak se lidem tyhle ty scény budou líbit. A teplý čaj. Já měl jen jeden kousíček. Zbytek museli sníst muflony, sranky a ti věčně nenažraní klokani. No, bum a koniec! Těším se na dnešné koupání v sněhu. Dnes ma poriadně vymáchají a vonku je minus 11 stupňů. A toto je život herca. Odporný, nenažratý škrat! Tak už toho nechte! Pro dnešek vyhlašuju světový mír. A všechny vás zvu na malou večeři do jeskyně. Však ono se ještě uvidí, kdo je tady skřet. Ahoj! Všechny kosti cítím, prsty si necítím, místo nosu rampouch a zadek mám jako jednu velkou zmrzlinu. Je zvláštné, a to si člověk uvědomí potom z hlediska tej témy, té rozprávky, že připomínáme to československé, čo je společné, a to prodání dvou jazyků a mentalit, že aj v tom štábe se to prejavovalo, že o niekoľko dní, ako ty ľudia nielen, že si rozumeli ako jazykovo, ale sa prepojili aj mentálne. Odrazu sme boli naozaj jeden československý, bez pomočky, štáb.